Vy, pane Šťastný, svůj návrat vysvětlujete tak, a několikrát jste to teď říkal, že je potřeba zastavit špatnou politiku téhle vlády. Ano. Takže proto se chcete stát jedním z 81 senátorů? Víte, já jsem dlouhá léta přemýšlel o tom, jestli zemi, ve které žiju, se jsou ty věci v pořádku, a musím říci, že já jsem věřil, že změna, která tady před několika lety proběhla, tak tu zemi nějakým způsobem třeba může po covidu stabilizovat. Bohužel se tak nestalo. Já jsem už na začátku tohoto pořadu říkal, že tato vláda tu zemi zadlužila, zhoršila životní potřeby lidem, zejména seniorům, komplikuje trh práce. Já se omlouvám, a další věci. Nemusíte opakovat, naši diváci si to pamatují. Já se spíš ptám na to, jestli chcete jít proti téhle vládě ze Senátu. Jako, jak velké zbraně tam budete mít? Vy tady promítáte heslo, vezmeme si Senát zpátky. Víte, co to znamená? Vezmeme si Senát zpátky totiž znamená následující věc. Vládní většina, pětikoaliční, má nejenom vládu. Ona má jasnou převahu v poslanecké sněmovně, má drtivou většinu v Senátu, mají sobě nakloněného prezidenta, dnes vlastně jmenují ústavní soudce a tak dále. To znamená, každý jednotlivý člověk, který by přišel do kterékoliv z těchto struktur, to znamená v tomto případě nejbližší parlamentní volby jsou do Senátu, tak tuto věc může narušit. Čili to je ten důvod, proč já říkám, vezmeme si Senát zpátky. Já jsem to pochopil, ale vy to popisujete, jako kdyby ten stav, který jste teď popsal, jako vláda, prezident, jak je to v Senátu prostě a tak dále, jak kdyby to nebyl výsledek voleb. Ale je to výsledek voleb. Jo, takže vlastně to není jako... Teď přece budou další volby. Rozumím, ale to není jako něco, co by v principu bylo špatně. No, je to zcela nevyvážená situace, kterou se pokoušíme demokratickými způsoby, čili v demokratických volbách zvrátit. A jsme přesvědčeni, že když se nám podaří krůček za krůčkem obsadit i třeba Senát a získat tam většinu, protože pravice dříve v Senátu měla většinu, to teď je Senát fakticky levicový a progresivistický a ztratila pravice v něm většinu. Tak my se snažíme tam získat krůček po krůčku nějaké to místo, které by umožnilo prosazovat naše myšlenky. Já si myslím, že pro tu zemi by to bylo dobře. Co je tak děsivého na těch stranách, které vy nazýváte progresivistické? Co to jako je? No tak, co to je? To jsou zelené politiky, snaha zavést euro. Snaha zavést euro je progresivistická? Jednoznačně. Souhlas s migračním paktem. Neexistuje už muž a žena možná. Váš zývaný někdejší předseda ODS Václav Klaus byl u toho, když jsme vstupovali do Evropské unie, kde kromě jiného v těch vstupních smlouvách je napsáno, že prostě přijmeme euro. Takže to bylo také progresivistické. Ale byla to tato vláda s prezidentem republiky, kteří otevřeli otázku přijetí eura. My jsme zásadně proti. Abychom byli přesní, byl to prezident, který to řekl v novoročním projevu. Ale to znamená, že Václav Klaus tehdy byl progresivistický, protože prostě jako vstupoval s touhle zemí do Evropské unie a podle toho, co je psáno, tak se předpokládalo, že přijmeme euro. Pane Veselovský, vy si fakt myslíte, že Václav Klaus je progresivistický? Ne, mě by zajímalo, co vy si pod tím představujete. Ale přece, vy mi říkáte, Václav že přijetí, nikdy jako nesouhlasil s přijetím eura. Téma přijetí eura je progresivistické. A mě by zajímalo, co to znamená. A já jsem vám řekl mnoho dalších věcí, i tuto, které tyto progresivistické strany tlačí. No tak TOP 09 je progresivistická strana a tlačí přijetí eura. Vy máte pocit, že tahle vláda chce přijmout euro? No, tak nebyla o tom diskuze? Nebo co je třeba korespondenční volba? Co je migrační? Progresivistické? A myslíte si, že není? Myslíte si, že nefunguje? A co to je progresivistické? Podívejte se. Co to je progresivistické? Je to snaha stávající konzervativně fungující věci změnit progresivistickým způsobem směrem k levicovým nesmyslům. Typický příklad. Korespondenční volba je levicový nesmysl? Jednoznačně. Myslíte si, že to je konzervativní záležitost? Volby jsou tajné. Vy možná jste měli říct ve Spojených státech amerických, že jsou to levičáci už kupu let. A tak ti, co to... Tak vidíte, jak to dopadlo? Jak to dopadlo? No skončilo to boje v ulicích, skončilo to hádkami, skončilo to soudy. Myslíte si, že funguje ta korespondenční volba ve Spojených státech? Napadají ty volby. V České republice volby fungují a vždycky fungovaly. Byly tajné. Konzervativní způsob hlasování už od roku 1990
je přece postaven na tajné volbě. Ano? To znamená, člověk jde do volební místnosti, sám se rozhodne a hlasuje. A proč najednou TOP 09 a další přichází s myšlenkou, že budou třeba proto, lidé hlasovat? Že venku mimo hranice téhle země žije spousta Čechů, kteří to mají sakra daleko na úřady, kde jsou volební urny. Ale. A není to třeba také proto, že si spočítali, že to je teď pro ně výhodné? Nebo myslíte si, že to... Nebo proč myslíte, že to dělají? Protože zaprvé Pardon, si myslí, že to je moc výhodné. Omlouvám, bylo by to pro vás výhodné? Já nevím, jestli by to bylo pro nás výhodné. Je to protiústavní. Z mého pohledu je to protiústavní. Moc se omlouvám. Váš názor je v tomhle irrelevantní, dokud to neřekne ústavní soud. To se asi shodneme. To se shodneme, ale já jsem o tom absolutně přesvědčen. Korespondenční volba je z mého pohledu protiústavní, ničí něco, co tady prostě desetiletí funguje. České volby fungují, statistický úřad vždycky to spočítal dobře. Akorát to nikdo nějakou je nenapadal. Část občanů České republiky odstaví od té volební úřady. To není pravda, oni někam mohou dejít. A, takže když bydlíte uprostřed Spojených států, tak vám máte na výběr co? Washington vaše, a máte LA. Ano, ale to je vaše svobodné rozhodnutí. Je to vaše svobodné rozhodnutí, že žijete v jiné zemi, nežijete tady, tak máte něco za něco, cost and benefit. To znamená, ten občan má možnost někam dojet, pokud ho to zajímá, tak má možnost dojet na konzulární úřad nebo se vrátit do České republiky a volit. Já nevidím důvod, proč nabourávat ústavu tím, že bude hlasovat babička za dědečka, ti lidé si ty lístky budou ukazovat a tak dále. Říkáte nabourávat ústavu, ono je to prostě změna ústavy, ke které se zatím ústavní soud nevyjádřil, jestli je košer nebo ne, ale, protože to zatím nebylo napadnuto. Ale je to děsivá věc. Ten senát o tom bude rozhodovat nejbližších dnech, a je to děsivá věc. Hovořili jsme o progresivismu v oblasti genderismu, mnoho pohlaví, u kterých... Já si myslím, vás, že muž... vás to nějak ohrožuje? Ohrožuje to tuto zemi. Já jsem přesvědčený, že existuje muž... To. Ale existuje muž a žena, ne? Souhlasíme spolu. A rodina je muže na dítě. Prostě muž a žena to jsou dvě pohlaví. Já jsem lékař, takže vím... Nemůže být rodina jako dva muži a dítě. Já jsem proti manželství pro všechny. To říkám zcela otevřeně. To jsem pochopil. Na druhou stranu nejsem homofob, na rozdíl od mého protikandidáta do Senátu, pana Fischera, který nechce pustit do ústavního soudu, řekl, že by tam nepustil homosexuála, tak to je naprosto neslýchané. Protože jinak samozřejmě... k té tradiční rodině může to být také samoživitelka a tři děti. Samoživitelka a tři děti. To je rodina. Ano, ale ty děti splodil muž a žena. A to je ten funkční model. Já neříkám, že to je funkční model, já říkám, že to je biologická podstata. Co teďka rozhodl ústavní soud? Vzpomínáte před pár týdny? Moc se mluvám, mluvíte o tradiční rodině. Víte, co rozhodl před několika týdny ústavní myslíte? Soud? No, ústavní soud rozhodl takzvanou papírovou úřední změnu pohlaví. To znamená, že už nebude potřeba, když zákon, na který vzniku já jsem se podílel o specifických zdravotních službách, hovoří o změně pohlaví, tak jsou tam nějaké procedury. Mimo jiné chirurgická procedura, hormonální a tak dále. Rozumím. Tak teď půjde někdo s razítkem, dostane na úřad, stane se z muže žena, z ženy muž, tak muž to změní, bude chodit do jiný šaten, půjde dřív do důchodu. Tohle chceme? Moc se omlouvám, ale tohle to, co říkáte, není pravda. A to je v Německu přece. Ale ne u nás. Ale to přijde přece. Ale... Ten ústavní soud nařídil těm poslancům, senátorům, aby do poloviny příštího roku toto vypořádali. Jak to můžou vypořádat, když on zakázal změnu pohlaví z medicínského hlediska a řekl, že to musí být úřední změna pohlaví? Vy na tom, co se děje v okolní zemi, jako v jedné marginální věci, jenom tak dokladujete, že naše země se prostě hroutí. To je, já neříkám, že se hroutí. No, to... Je to v mnoha dalších zemích, nejenom v Německu, a ústavní soud před jste, několika... Že to ohrožuje naši zemi. Ohrožuje nás. A já se vlastně ptám, jako jestli protože to... příští rok poslanci budou rozhodovat, já jsem zvědavý, až tady budeme sedět příští rok, jestli pán Buda, tak jestli, jak to ti zákonodárci... Poslanecké sněmovně a v Senátu vyřeší. Zvědaví, co udělají? Zvědaví můžete být a no oba dva ústavní to, oba to uvidíme. Ústavní soud jim to nařídil. Ústavní soud zakázal, aby změna pohlaví směla být chirurgická, čili bude muset být úřední. Jak to chcete udělat? To je ten progresivismus. Mimochodem, i kdyby to tak bylo, což stále ještě trvám, že vy jste citoval německý příklad a vůbec ne český, tak i kdyby to tak bylo, jak vás to ohrožuje? Nutí vás někdo, abyste změnil své pohlaví? Ohrožuje to tuto zemi. Myslíte si, že je normální měnit pohlaví jako tím, že půjdete na úřad a necháte Jak si na Jak to ohrožuje tuhle zemi?
I kdyby to tak bylo, jakože to není, jak to ohrožuje tuhle zemi? Ohrožuje to zásadním způsobem tuto zemi a současně ještě, k tomu dejte třeba školství. Myslíte si, že se děti mají učit češtinu, nějaké cizí jazyky, matematiku, anebo se mají učit něco o genderismu a jiných podobných nesmyslech? Já se vlastně pořád jenom ptám, jak to ohrožuje tuhle zemi. No ohrožuje jí to tak. No, já vím, to opakujete, tomu lidé, to říkáte. Pokud tomu lidé tomuto uvěří a politici za toto budou bojovat, tak ten systém se... Koho máte lidi v České republice? Jako, že by uvěřili jako nějaké úplné koně? No, já doufám, že to neuvěří. Ale, vy říkáte, že to ohrožuje zemi, pokud by tomuhle lidé uvěřili. Ano, pokud politici, kteří jsou takto volení, budou tyto věci prosazovat, no tak... Já nevím, já si myslím, že to v pořádku není a že ta země se dostane na scestí. Já nevím. Co to je na scestí? Vy říkáte, ohrožuje na scestí. Co to je? Jako, co to je? Tak znamená to, že ten systém prostě začne dřív nebo později skolabovat, že tradiční rodina už nebude normální. Teď máme registrované partnerství teď. Jako, žijete ve společnosti, kde prostě jako dva muži mohou vychovávat dítě, dvě ženy taky mohou vychovávat dítě. Ano. Akorát vy tomu neříkáte tradiční rodina, no tak to bude za 30 let tradiční rodina, protože už to bude mít tradici. Já doufám, že ne. Zaujal vás rozhovor a chcete slyšet víc? Jednoduché řešení. Staňte se našimi předplatiteli a pusťte si ho v plné délce na webu DVTV. A pokud to ještě neděláte, začněte nás odebírat. Žádná luxuska už vám neunikne.